Ahoj, vítám vás na kanále To stihneš a v dnešním videu se společně podíváme na to, jak vnímali pocit méněcennosti velmi významné osobnosti psychologie. Podíváme se na Sigmunda Freuda a Alfreda Adlera. Rozebereme si rozdíly mezi jejich chápáním pocitu méněcennosti a zároveň si přečteme úryvek z knížky Alfred Adler Smysl života. V tomto videu nerozebírám Sigmunda Freuda a Alfreda Adlera pospolu jen tak. Je to z toho důvodu, že Sigmund Freud a Alfred Adler patřili do stejného okruhu, takzvaného Vídeňského psychoanalytického spolku. Adler byl totiž jedním z prvních žáků Freuda. Jejich cesty se ale později rozešly, a to hlavně kvůli názorovým odchylkám. Pokud vás zajímají více do podrobnosti a nezajímá vás jenom ten pocit nebo komplex méněcennosti, doporučuji vám se podívat na můj kanál, kde mám video vyloženě o jejich rozdílech v přístupu v trošku širším kontextu. Přeci jen si ale pro lepší kontext tohoto videa řekneme nějaké ty nejzásadnější rozdíly v přístupu. Freud zdůrazňoval pudovou determinaci člověka. Určitě jste slyšeli o sexuálním pudu neboli libidu, zatímco Adler začal chápat člověka jako aktivní bytost, která se snaží překonávat vlastní nedostatky a dosahovat významu ve společnosti. Tento rozdíl vyústil v zásadní teoretický rozkol, protože Adler odmítl Freudovu psychologii pudů a vytvořil vlastní systém, který se nazývá individuální psychologie. Pro pochopení rozkolu mezi Sigmundem Freudem a Alfredem Adlerem je nezbytné si v tomto videu zopakovat to, jak Freud viděl lidskou psychiku a na jaké části ji rozdělil. Budu se snažit vysvětlit tuto látku v celku krátce, ale doufám, že to pro vás bude pochopitelné, jelikož použiju i nějaké příklady z reálného života. Začínáme teda ID, což je pudová instinktivní část osobnosti. Zároveň je nejstarší a nejprimitivnější částí psychiky. Řídí se principem slasti a chce okamžité uspokojení a funguje nevědomně, jako pudy, chtíč, agrese a hlad. Teď si řekneme to přirovnání. Představte si, že máte dietu, ale uvidíte dort, na který máte opravdu velkou chuť, jenže ID vám našeptává, abyste ho snědli, protože na něj máte přeci chuť a bude vám skvěle. ID neřeší, že to zničí váš dietní plán, anebo že vám poté bude těžko. Ego, neboli já, to je realistická část osobnosti a vyvíjí se z ID, ale na rozdíl od něj bere ohled na realitu a řídí se také principem reality. Snaží se najít kompromis mezi pudy, ID a morálkou superego, kterou vidíme v této prezentaci nad egem. Ego přemýšlí, plánuje a kontroluje impulzy. Je to ta část, která dělá rozhodnutí. Představte si ego jako racionálního dospělého, který se snaží vyvážit, co chce ID a co povolí superego, neboli můžeme říct morálka. Superego, teď se k němu dostáváme, takzvaně nadjá, je morální a úplně ideální část osobnosti. Vzniká v dětství, když dítě přijímá hodnoty, zákazy a ideály od rodičů a společnosti. Řídí se principem ideálu, usiluje o dokonalost a o to být dobrý člověk. Když se nechováme podle jejich norem, vyvolává vinu nebo stud. Teď se podíváme na další přirovnání. Můžeme si představit superego jako vnitřního rodiče nebo náš morální hlas. Říká, co by se mělo a co se nesmí. Toto opakování bylo nutné, abychom byli schopni pochopit Freudovo pojetí méněcennosti, protože, jak vidíte, pocity méněcennosti vznikají, když superego, to je ta morální složka, ten vnitřní hlas, trestá ego za v uvozovkách
zakázané impulzy z ID. Ego si totiž uvědomuje, že nemůže naplnit ideály ega nebo společenské normy, což vyvolává pocity nedostatečnosti, viny, úzkosti a studu. Freud by tedy chápal méněcennost spíše jako vedlejší produkt nevědomého konfliktu, nikoli jako primární motivační sílu. Alfred Adler pojmenoval pocit méněcennosti jako komplex méněcennosti a postavil ho do ústředního místa své teorie osobnosti. Podle něj je pocit méněcennosti přirozenou a univerzální součástí lidské zkušenosti. Vychází z dětského prožívání, vlastní slabosti a závislosti, neboli tím, když jsme malé děti a jsme závislí na svých rodičích, protože nejsme schopni si sami třeba připravit jídlo. Zde jsem vybrala ty nejzásadnější myšlenky Adlera o samotném pocitu méněcennosti nebo podle něj o komplexu méněcennosti. Každý člověk začíná s pocitem méněcennosti. Malé dítě vnímá, že je fyzicky i psychicky slabší než dospělý. Tento pocit je ale motivační silou vývoje, neboli vede ke snaze o překonání, o růst, o dosažení pocitu nadřazenosti nebo sebezdokonalení. Pokud se s těmito pocity zachází zdravě, člověk rozvíjí tzv. Tvůrčí já a přispívá společnosti. Pokud však převládá nejistota, vzniká komplex méněcennosti. Z toho vyplývá přehnaná sebekritičnost, úzkost nebo pocit, že člověk nikdy nebude dostatečně dobrý. Popsal tedy dva možné vývoje, které mohou nastat, když se u člověka objeví komplex méněcennosti. Prvním je motivace k růstu a spolupráci. To je zdravý vývoj, neboli to, že člověk má pocit, že na něco nestačí, ale snaží se růst a zlepšovat. Ten samotný pocit méněcennosti mu dodává tu motivaci k tomu, aby se zlepšil. Druhý scénář nám ukazuje únik, agresivitu nebo snaha o falešnou nadřazenost. To je ten nezdravý vývoj. Když v podstatě člověk neví, co s tím pocitem méněcennosti může dělat, nejjednodušší, co může udělat, je být agresivní nebo uniknout, anebo se snažit o falešnou nadřazenost, aby se cítil lépe. Momentálně vám přečtu část z knihy Alfred Adler Smysl života, která nám krásně ukazuje, jak sám Alfred Adler vlastně ten pocit méněcennosti rozkryl a jak ho vnímal. Je to strana 71 a je to hned začátek textu pod kapitolou o komplexu méněcennosti. Již před lety jsem zdůrazňoval, že být člověkem znamená cítit se méněcenně. Ne každý se na to zřejmě rozpomene. Také je však možné, že mnoha lidem se protiví už samotný tento výraz a své pocity by nejspíš pojmenovali jinak. Nemám nic proti tomu, naopak. Ostatně vidím, že mnozí autoři tak již učinili. Považuji za velmi špatné, když někteří vychytralí autoři spekulují o tom, že dítě by přece nejdřív muselo prožít nějaký plnohodnotný stav, aby se dobralo pocitu méněcennosti. Pocit nedostačivosti je pozitivní trápení a trvá minimálně. Pokud není vyřešena určitá úloha, uspokojena potřeba, nebo pokud se neuvolní napětí, je to evidentně zcela přirozený pocit srovnatelný s bolestivým napětím, které touží po uvolnění. Toto uvolnění nemusí být nutně slastné, jak předpokládá Freud. Slastné pocity je však mohou doprovázet, což odpovídá spíše Nietzscheho pojetí. Za jistých okolností může být uvolnění napětí spojeno rovněž s trvalou nebo přechodnou bolestí či utrpením, jako je tomu například při rozchodu s nevěrným přítelem nebo v případě bolestné operace. I hrozný konec, jemuž lidé dávají přednost před hrůzou, která nebere konce, může být hodnocen jako slast jen těmi, komu záleží víc na slovech. Tak, jako můžeme pozorovat u kojence, jak svými pohyby prozrazuje pocit nedostačivosti,
nepřetržitou snahu o zdokonalování a o řešení nároků, které na něj klade život, tak je třeba nahlížet na dějný pohyb lidstva jako na dějiny pocitu méněcennosti a pokusu ho řešit. Takže nyní jsme vlastně viděli to, o čem jsme se už bavili v předchozích slajdech, viděli respektive slyšeli, že opravdu ten pocit méněcennosti podle Alfreda Adlera vzniká už v tomto věku, kdy je dítě malé a není schopno si samo zařídit to, co potřebuje, protože na to ještě není dostatečně vyvinuté. Jako příklad jsem uvedla právě to připravit si jídlo, umýt se a podobné záležitosti. Tak a na závěr se podíváme na úplné shrnutí. Takže Sigmund Freud chápal pocity méněcennosti jako následek vnitřního konfliktu mezi částmi osobnosti. ID, egem a superegem. Člověk se tak cítí slabý nebo provinilý, když jeho ego nedokáže naplnit požadavky superega nebo potlačuje své pudy s ID. Méněcennost je tedy důsledkem nevědomého napětí a viny, nikoli přirozenou součástí vývoje. Naopak Alfred Adler viděl pocit méněcennosti jako přirozený výchozí bod lidské existence. Každý člověk se rodí slabý a závislý, to už jsme si říkali. No a ke komu se osobně přikláníte vy? K Sigmundu Freudovi nebo spíše k Alfredu Adlerovi? Pojďme si ještě říct, jak psychologové chápou pocit méněcennosti v současnosti. Možná vám to pomůže trochu víc rozvést to, ke komu se více přikláníte. Třeba v komentářích. Budu moc ráda, když mi tam napíšete svůj názor. Dnes totiž psychologové chápou pocit méněcennosti jako běžnou součást lidské zkušenosti. Každý z nás se občas srovnává s ostatními a cítí, že v něčem nedosahuje. To samo o sobě nemusí být problém a může to být dokonce motivační síla, která nás pohání k růstu a zlepšování. To ostatně už zmínili Alfred Adler. No problém ale nastává, když je pocit méněcennosti trvalý a silný, ovlivňuje naše sebevědomí a každodenní rozhodování, nebo když jej doprovází úzkost či přehnaná sebekritika. Moderní psychologie tyto pohledy zkoumá prostřednictvím vědeckých měření. Sleduje, jak souvisí s úzkostí, sebehodnotou nebo sociálním srovnáváním a nabízí strategie, jak je zvládat. Třeba seberozvoj, podpůrné prostředí anebo cílené terapeutické intervence. Zkrátka, pocit méněcennosti není jen slabost, ale přirozený signál, že můžeme na sobě pracovat a hledat způsoby, jak se cítit lépe. Já vám moc krát děkuji za shlédnutí tohoto videa. Doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, budu moc ráda, když dáte like, po případě odběr, napíšete komentář. Hodně mě tím podpoříte a mějte se krásně a snad se uvidíme u dalšího videa. Ahoj.